Mně se to vyplo, takže prostě skončili jsme u toho růžového bolíčka. Je trochu velký, ale to nevadí. Dáme botičky. Tady to bude kratší video, protože se nám to vyplo. ano, protože se nám to vyplo. Takže to bude vlastně na 2 části, no. Namazala jí Ještě rukavičky. rukavičky jde, aby se nepoškrábala, i když je to reborn. A vím, že se nemůže poškrábat, ale tak. Strašně jak to vrže to. No, a to mám. Tak, loučí se s vámi. No, tady máte obě dvě. Tam v tom modrém je Tereska a tady je Valentínka. Tak, loučí se s váma Saša Pončíková a já, Eliška Plá.